Selva Smejkalová. Jsem skladatelkou, která se věnuje komorní hudbě, orchestrální hudbě, hudbě pro děti, ale i elektroakustické hudbě. Pro tuto příležitost, pro koncert, který má proběhnout v klubu Salsita 30. dubna, jsem zkomponovala 3 písně, které tvoří takový malý cyklus à la faveur de la nuit. Text jsem vybrala z pera Roberta Desnose, který je velmi zajímavým autorem francouzského surrealismu. A jestli bude posluchače či čtenáře zajímat, tak mám k Francii velmi blízký vztah. Minulé léto jsme tam strávili prázdniny a měla jsem dosti času procházet vlastně různé texty a zrovna sbírka Corps et Bien mi přišla vlastně jako nejzajímavější, i když jsem ji četla už nebo některé básně před lety a nikdy vlastně jsem si je nedokázala spojit s konkrétní invencí, tak vlastně tato příležitost tomu napomohla a vybrala jsem 3 surrealistické básně, neboť v této rovině Desnos tvořil nejčastěji a většinou jsou zaměřeny na vztah muže a ženy, které tato tematika se tedy v jeho tvorbě vyskytuje velmi často a mě naprosto vyhovuje. V kontextu s tvorbou tohoto nového cyklu se ještě přiznám, že v podstatě má profesi je také hudební režie a prošlo mi rukama spousta nahrávek, vlastně, které zahrnovaly všechny styly evropské hudby, od těch nejstarších až po současnost. A dovedu asi, nebo mohu tvrdit, že se neostýchám vlastně posadit ty melodické linie do polohy, která je, doufejme, pěvcům komfortní, že bude dobře znít a bude se i dobře zpívat. V každém případě kombinace s harfou mě nenechala chladnou v tom smyslu, že jsem umístila vlastně tu stylovou trošku polohu do oblasti impresionismu. A samozřejmě nemohu ale ze své tvorby odmazat své severomoravské kořeny. Takže posluchači asi můžou z mé tvorby vycítit i další vlivy, které ale nechám na nich, aby je odkryli. K tomu bych dodala možná, že Robert Desnos, jeho životní pouť skončila v českém prostředí, bohužel v Terezíně v roce 1945, kdy podlehl z vyčerpání vlastně těm útrapám, které mu nacistický režim připravil a kdy ho vlastně z Paříže za odboj odvlekli přes Buchenwald až do toho českého Terezína. Tak krátké motivické útržky, to je taky typická řeč, kterou ráda přejímám do své tvorby. A v podstatě v tom třetí písni Chant du ciel si dovoluji mírně citovat atmosféru Mahlerových písní, které jsou spojené s jeho židovskými kořeny a které vlastně dělají pomyslné pojítko vlastně s obdobím závěru života Roberta Desnose, který byl ukončen v Terezíně, kde vlastně skončilo mnoho lidí, nejenom tedy z Čech, a kteří samozřejmě nebyli jenom Židé a právě v osobě Roberta Desnose úplně zbytečně vlastně přišli o život. Na závěr vás zvu do smíchovského klubu Salsita, kde uslyšíte 34. kromě dalšího programu také 3 písně na texty Roberta Desnose à la faveur de la nuit.
v podání Ireny Troupové, sopranistky Ireny Troupové, tenoristy Ondřeje Holuba a harfový part přednese Lidie Hertlová. Těším se na vás.